Ahoj, lidé dobří. No, vám chci ukázat, připomenout našeho Huga. Moc na něj nevidíte. Tak to je náš Hugo, byl tu sám. A už není. Měli jsme Huberta. Hubert odešel a poslal kamaráda. Tady máme kamaráda Olafa. A ten hlídá Huberta a nás. A zkuste si někdo přijít nám ublížit. A vevnitř máme ještě trhače. Tak, lidé dobří. Ahoj.